kuchaře. Mašte uspění na cibulku, přidáme pokrájená jablka, 10 cm brunského salámu. Nakonec vše spojíme vejci, zapijeme do vázy jablkovicí. Ať se nám vyhnou střevní potíže. Není třeba nikam chvátat. A tak si lehni,
neteče. Ne, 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 se nauč říkat. Ne, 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 okolí si zvykne. Zamrazí zápěstí v kulavém příběhu. Není to bolestí.
starej.